Farmáři v Mostě vyzkoušeli prodej svého zboží v pátek místo tradičního sobotního termínu. Také další severočeské farmářské trhy se na prvním náměstí uskuteční v pátek, a to 25. června. Přišlo nám, že čtyřikrát ročně je to v Mostě málo, že Most si zaslouží i farmářské trhy častěji. Proto jsme se domluvili s radnicí, že bychom teď vyzkoušeli v květnu a v červnu dva pátky, vždycky poslední pátek v měsíci to je, a uvidíme, když se to osvědčí, tak bychom v tom chtěli pokračovat i na podzim. O páteční nakupování nejen místních produktů měli lidé v centru Mostu zájem. Jsem velmi rád, že zase trhy se vrátily na náměstí a vůbec do našeho města. Farmářské trhy teď jsou tady častěji, protože s tím organizátorem farmářských trhů jsme se domluvili, protože občané u nás ve městě hodně navštěvují, takže měli prodejci zájem tady být častěji, takže dneska jsou i v pátek. A co lidé mohou na přelomu jara a léta nakupovat? K dispozici v pátek byla. A ještě v červnu bude, mezi jiným zbožím, sadba. Je totiž nejvyšší čas dokoupit sazeničky, jako náhradu za mrazem zničené rostliny. Je to klasický farmářský trh, takže tady lidi najdou to, na co jsou zvyklí. Máme tady novýho řezníka, máme tady řezký speciality, šafrán, prostě je to daleko pestřejší než třeba ty sobotní trhy. Kdo nemůže na trhy jindy než v sobotu, nemusí smutnit. V Borovicovém parčíku mezi magistrátem a hotelem jsou nyní pravidelné pěstitelské trhy, vždy právě první víkendový den. Ty hodnotím velmi pozitivně. Já si myslím, ty počáteční obavy, které měli ty návštěvníci, kteří byli zvyklí chodit na tu tržnici u Kosmosu, si myslím, že jsou pryč a dneska jak trhovci, tak i samotní návštěvníci si pochvalují, že to místo je vhodnější a lepší pro ně nežli to předchozí.